Tak hoj, já vás zdravím u dalšího dílu, kdy hrajeme stream Let's Play, teda Let's Play hry Portal 2. Tuším, že 12. díl. Já jsem to už teď zapol. Začneme tam, kde jsme skončili minule, a v tomto díle začneme přesně, musíme zjistit, jak se dostat. Kde to bylo? Sem, jo, sem. Takže určitě musím skočit odtud sem, dojít tam. Musím se nějakým způsobem dostat nahoru. Já si myslím, že je určitě tam, protože já potřebuji nějaký sešu, protože odtud to nezvládnu. Jo. Ale já nevím, kde je ten. Možná bych mohl jít sem. A nějak se pokusil dostat sem, ale tam. A i když tam bych se mohl dostat, že? Tam je nějaká ta. Leda to udělat ještě zkusím. Zkusím takhle, ale asi tak, že bych to nasměroval tam, aby se to celý. Jo, to. No, že by se to celý pokrylo tak nějak, jo. Mohlo by to jít. Teoreticky. Že bych na to konečně přišel. Jak se říká, ráno modrější večera, že? Ale teď to hraju večer. Teď je zase půlnoc. Jo. No ale. A teď už by to mohlo jít. Teď už by to mohlo jít. Tam. Tam ne. No dobře, tak nic. Asi to teda ještě zkusím pořádně. Jo. To už by mohlo jít. Teoreticky mohlo, ne? No, zkusím. Jo. No. When life gives you lemons, don't make lemonade. Make life take the lemons back. Get mad! I don't want your damn lemons! What am I supposed to do with these? Demand to see life's manager! Make life rue the day and thought it could give Cave Johnson lemons. Do you know who I am? I'm the man who's gonna burn your house down with the lemons. I'm gonna get my engineers to invent a combustible lemon that burns your house down. Burning people. He says what we're all thinking. The point is, if we can store music on a compact disc, why can't we store a man's intelligence and personality on one? So I have the engineers figuring that out now. Brain mapping, artificial intelligence, we should have been working on it 30 years ago. I will say this, and I'm gonna say it on tape so everybody hears it 100 times a day.
If I die before you people can pour me into a computer, I want Carolyn to run this place. No, vidíš to. Taky kašel. She'll say she can't. She's modest like that, but you make her. Hell, put her in my computer. I don't care. All right, test over. You can head on back to your desk. My se... Tak jo. No, to by mohlo. Nebude tady někde něco? Ty vole, tak... Něco mohlo být. Dobře. Taky dobře. Jo. Bude to. Je. A tohle ten... To nevypadá na moc dobře, to... No. A. Dobře. Ten výtah nevypadá moc funkčně. Čím dál tím víc dolů. Akorát možná, kdybych tady byla podobnou, tak já tam ještě... No. Tady byla podobnou... Když se nechce jít dolů teda, ale... Co už... Nějaká... Tady jsem přišel, že? Jo, tady. Že by tam bylo něco, že bych, není to nic, sakra, si myslím, že jo právě, dobře, tady jsou ty metry, tak dobře.
dostávám dost, anebo... Viděl, že to bude problém. Nebo se prostě dostat nějak na vrch, ale já nevím jak tady. Když nevím, čím bych si sakra pomohl. Thank you.
zas. Vyskočil tam, ale já nevím. Jo, počkej. No. No, už jsem na to přišel. Já ještě zkusím jednou. Jak můžu hluboko?
dětma jenom. Tam asi nic světobodného nebude. Ha, já jsem to neviděl, já jsem myslel, že je to jenom světlo. Zkusím to vzkoušet, než se zorientuju. Tam stejně. Ha, to je ta. Ale tohle já... debilně. Thank you.
to ještě zkusím jednu věc. Jsme zvládli. Co je tady? Jo, tam ne. I know things look bleak, but that crazy man down there was right. Let's not take these lemons. We are going to march right back upstairs and make him put me back in my body. And he'll probably kill us because he's incredibly powerful and I have no plan. Well, I'm not going to lie to you. The odds are 1,000,000 to 1 and that's with some generous rounding. Still though, let's get mad. If we're going to explode, let's at least explode with some dignity.
Jo, akorát možná, když to udělám takhle. Tady je to trošku to. To by teoreticky mohlo jít, no ale. Čekat, já to udělám takhle. Tím pádem bych potřeboval tu bílou tu, abych to tam mohl, můžu tam mají tak. I když bych mohl teoreticky skočit se. Že bych to, no jo, ale to je taky blbost, ne? Jakože bych šel, a já stejně vyskočím tady, že? To je blbost.
dost, abych to... Thank you.
zvyšovat rychlost. Thank you.
to je taky tady. Tady je nějaký ten poklop, že? Vlastně je tady fakt, aby se prase vyznalo, tady všude trubky a takhle.
Aha, tady je místo. Co se všechno? Svrbění. Jo. Kapitol 8. For God's sake, your boxes with legs. It's literally your only purpose. Walking onto buttons. How can you not do the one thing you're designed for? Čekáte, asi půjdu na záchod, asi. Jsem tady, když jsem možná nemusel chodit, já jsem to chtěl ukončit, ale vypadá to všechno. Warmer? Warmer? Boiling hot? Okay, colder, colder, ice cold, you're arctic now, you're very cold, very, very, very cold. Look, just get on the button! Oh, that's funny, is it? Oh, it's funny, because we've been at this for 12 hours, and you haven't solved it either, so I don't know why you're laughing. You've got 1 hour! Solve it! That was easy. I'll be honest, I might have heard that one before though, sort of cheating. It's a paradox. There is no answer. Look, this place is going to blow up if I don't get back in my body. False. I'll go false. Explosion imminent. Evacuate Hold the facility on. Immediately. I thought I'd fix that. Warning. Reactor core is at critical point. There. Fixed. Hey, it is great seeing you guys again. Seriously, it turns out I'm a little bit short on test subjects right now, so this works out perfect. And off we go! You have no idea what it's like in this body. I have to test all the time, or I get this itch, you know? It must be hardwired into the system or something. Oh, but I tell you, when I do test,
Oh, man alive. Nothing feels better. That's why I've got a test. So, you're gonna test, and I'm gonna watch. And everything is gonna be just. Warning. Core overheating. Nuclear meltdown imminent. I think we're in trouble. Designed this test myself. It's a little bit difficult. Oh, yes. Oh, well done. Oh, that's tremendous. That felt really good. Oh, here's an idea. Since making tests is so difficult, why don't you just keep solving this test? Same one. And I can just, like, watch you solve it. Yeah, that sounds much easier. And nothing. All right, can't blame me for trying. Okay, new tests. Got to be some tests around here somewhere. Oh, here we go. Experiments. It's all right. Everything's good. I just invented some more tests. This is one of my tests. Not entirely. Look at the word test there on the wall. That's brand new.
Taky se v tom význam tady nějaký. Ne, tam nechci. Done. Seriously, both of you. Why don't you two go on ahead, yeah? I'll catch up with you. Tak já... Já to zkusím takhle. Vole, zas. Je fakt smutný. Thank you.
to nevadí, tak to ukončme, protože já teď si nejsem úplně jistý, jak a co. Ale myslím, že jsme se dostali daleko, jsme v 8. kapitole. Už je to, už se blížíme k konci a tady nějaká nová schopnost. Testovacím zařízením nějaká tyjo, teleport nebo jako je znášedlo, že vás tam odnáší. Tak jo, tak to končíme. Děkuji, že jste mě sledovali, dejte mi like, prodáte.